Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska takový krátký video, byla taková drobná úvaha o tom, jak jsem chtěl kopat díry na rejčata a potřeboval jsem tady pomoc ohledně některých věcí, co se týká přenosu dřeva a tak dále. S tím, že jsem sháněl dělníky, brigádníky, to už je jedno, kteří by za 300 na hodinu přišli a pomohli mi, abych to nemusel tahat já. Druhé věc, mě sledujete, tak víte, že zdraví není úplně v pořádku. V každém případě dneska se podíváme na to, jak se ušetřit zdraví za pomoci techniky. Jdeme na to. Nebojte se, nebude to žádná reklama na žádnou půjčovnu, která půjčuje stroje a vybavení. Až ten Bagr je z půjčovny, tak je to čistě moje záležitost. U půjčovně mluvit nebudu, ale čistě úvaha. Jak už jsem říkal, 300 na hodinu, je problém se nad kohokoliv, kdo by chtěl pracovat. Tak jsem se rozhodl, že si půjčím minirypadlo. Bagr, minirypadlo, to už je jedno. S tím, že vlastně udělám 6 dírek, do nezámrzné hloubky. Dělat to rejčem by nebylo reálný samozřejmě. Takže 6 dírek do nezámrzné hloubky a přitahám nějaké drobnosti ještě po zahradě. Nakonec to díky tomu bagru nebo minirypadlu se zvládlo během nějakých 7-8 hodin. S tím, že nějaký motohodiny na bagru je 5 hodin. Jenom pro zajímavost, jak už jsem říkal, 300 na hodinu někomu, kdo by tady pracoval, nikdo nechtěl. Bagr vyšel na 24 hodin, na 3000, včetně dopravy. Jediný, co musí dát navíc, je nafta. Takže spotřeba za těch 5-6 motohodin, který jsem s bagrem odpracoval, nebo tím minirypadlem, byla kolem 3 litrů, úplně směšný. Takže za mě, proč o tom mluvím, podívejte se do půjčoven, to je jedno do jaký, podívejte se do půjčoven a občas když dělat nějaké věci na zahradě, které jsou trošku většího rozmaru, jako tady máme a ty dírky na rejčata. Samozřejmě v tom projektu se brzo dozvíte, co chystám, bude to opravdu velký, takže se máte na co těšit. V každém případě, podívejte se do půjčoven, těch strojů je velké množství a ty ceny nejsou tak hrozný na to, abyste si ničili zdraví. Malou ukázku vidíte ve videu, což se dá zvládnout s bagrem nebo s minirypadlem. A rozhodně to nelituju a až budu vlastně něco řešit, 100% někam zamířím a po jakém stroji se podívám opět, až začne jaro a začneme sázet rajčata, brambory a vlastně všechny takové ty větší výkopy, které jsou k tomu potřeba. Rychle se podíváme, co to umí, neumí a pak už nechám rozhodnutí na vás, jestli chcete ulehčit práci a trošku si zryt zahrádku, anebo jestli s tím budete tahat a budete si ničit místo zahrady a trávy třeba záda. Jak už jsem říkal, mimo kopání bylo potřeba přetáhat i dřevo. Někomu možná napadne, že to bylo zadělané to dřevo nebo ty fošny. Tyjo, na rovinu. Ty menší fošny by ještě jakž tak šly přetáhat ve dvou, ale mám tady toho dost těch kubíků na to, abych to táhl ručel a pak někam zvedal. A druhá věc je ta, že jestli bude špinavý trošku konec na té fošně, nemám s tím problém. Stejně se konce zařezávají. Než abych si zničil prostě, jak už jsem říkal, záda. Nehodlám praktikovat a ležet v nemocnici, jako už jsem několikrát ležel. Jednoduše šlo to přetáhnout, naložit. Jenom pro představu, ty fošny, které táhám teďka, se pohybuje váha té fošny někde kolem 120 až 150 kg. Takže rozhodně to není pro dva. Už pro dva zdraví normální chlapy by to byla fuška a pro jednoho mrzáka dvojnásob. Ale jak vidíte, lze využít vlastně to minirypadlo tady tím způsobem. Má tam to oko, ten hák, bez problémů, záhnutý. Nějaký lano, co bylo doma. Chytit, pak tomu trošku logicky pomoct. Přes páku, dát to na hranu a vlastně pak už se s tím nějakým způsobem dalo manipulovat. Že už nebyl úplný problém to dostrčit na své místo, nebo na své nové místo, kde fošna měla být. Udělal jsem si pak takový kočárek z palety, odvezl jsem ještě cihly, jak betonový, porobeton, vlastně všechno, co šlo odtahnout, až nějakým způsobem využít, tak jsem využil. A při představě, že to někdo kope, jako jsem říkal, nějaký brigádník nebo dělník, kope, tahá a musím ho platit, dát mu v fotovkách najíst a všechny ty věci kolem. Zlatá věc, minirypadlo a rozhodně nelituju. A doporučuji se rozhlídnout, jak byste si mohli ulehčit práci i vy. A to jenom na zahradě, ne, ale i vlastně v rámci různých oprav a údržby, jak na domě, tak i kolem domu. V rámci půjčovny jsem k tomu dostal 3 lžíce, 50, 30 a svahovací. Ani jsem to vlastně neobjednával, automaticky přivezl na autě. Takže super. Je takový pindous malej. Za mě dostačující stroj na to, co jsem tady potřeboval. Ideální. Vepředu radlice, kdybyste nikdo nevěděl. Dá se vlastně s ní polohovat a srovnat terén. Ne, že by to tak vypadalo, ale člověk se musí naučit nějaké drobnosti. Super věc, co tady je vlastně voko, na kterém jsem odtahal všechno to dřevo, co jste viděli. Tady do těch konců se nacvakává vlastně polohovací lžíce, ta svahová. Jak už jsem říkal, to jsem nevyužil. Začal jsem 30 lžící, bál jsem se, že to je malý bagr, nebo mi nevypadlo, že to nezvládne, nakonec úplně bez problémů. A rozhodně to mile překvapilo, jakou to má sílu. Gumový pásy, pokud jste úplně neandertálec, bez urážky komukoliv, tak vlastně ta zahrada se dá i celkem decentně nezrejt, samozřejmě pokud není po dešti. Ochranná klec, ta měla by zvedla nahoru, aby při převrácení vám to nespadlo na kedlubnu. A můžeme se podívat, jak to vypadá vlastně, když se ho startuje. Zvedlá páka hydrauliky. Máme nastartováno. Pokud potřebuji hydrauliku, aby fungovala, dám dolů páku. Tahle páka funguje tak, že vlastně se zapatkujete, když potřebujete něco bagrovat, anebo se tím vlastně tou radlicí můžete shrnout, srovnat terén. Jinak se bagr takhle zapatkuje, aby mohl rejpat, rýt, to už jedno se na vás, jak se ho označíte. Patku si dáme zpátky a sedneme a jenom pro ukázku, řízení, je to jako tank, dopředu, dozadu obě páky, anebo když se chcete točit, vlastně otočíte si jednu dopředu, druhou dozadu a pásy se vlastně točí na místě. Tady máte rychlost, je to jako na sekačce a vlastně větší výkon. Zase dáte si zpátky a to běžný stačí úplně bez problémů na ten základ. Levá páka. Dáte doleva, bagr se otáčí doleva, dáte doprava, bagr se otáčí doprava, dopředu, lžíce se vlastně vykloní k sobě, lžíce jde k vám. A pak tady máme druhou stranu, klakson a opět, když dáme dopředu, lžíce jde dolů, když dáme vpravo, lžíce se vlastně vyklopí od vás, vlastně když chcete se zahrábnout. Když dáte doleva, tak se vlastně jakoby podhrábnete to, co chcete vydat z toho výkopu. Držíte, až se to sklopí a k sobě se vlastně rameno zvedá nahoru. Jak už jsem říkal, když se bagruje, je potřeba zapatkovat, aby se vlastně neklepal tak, jak jste viděli. Je to všechno jemná práce, krásně se s tím dá manipulovat a úplně bez problémů, ať jste amatér. To funguje. Poslední věc, kterou si ještě ukážeme, je vlastně tady ta páka vpravo. A ta je páka vlastně na to rameno samotný, kde se točí jenom rameno, neotáčí se bagr. A rameno se točí vpravo. To znamená, že máte třeba někde blbý přístup, potřebujete kopat bokem, tak se vlastně otočíte rameno na jednu stranu, anebo šlápnete opačně na tu páčku a rameno se otočí samostatně na druhou stranu. Toť vše. Nic složitýho, jak už jsem říkal, super stroj a rozhodně to ušetřilo spoustu času, námahy a hlavně možných fyzioterapeutů a chiropraktiků, kteří by mě museli pak srovnat, abych mohl zase fungovat. Nemluvím o nějaký chemii a některých, který pravidelně užívám, abych vlastně byl v standardizovaném stavu. Co se ovládání týká, byl jsem v tom úplně na nule, vůbec jsem o tom nic nevěděl. Samozřejmě první dírka podle toho vypadala, neříkám, že ty další jsou něco lepší. vypadá to, jak kdyby tady projel tank, ale to je jedno. V každém případě, to je k dnešnímu videu všechno, tak opět doufám, že se video líbilo a mě spíš motivovala k tomu, abyste si trošku ušetřili zdraví. Jako vždycky rozhodnutí na vás, napište pod video, jestli už jste využili takových služeb a půjčili si takový stroj, jestli vás to s tím bavilo, jako mě. A nebo jestli radši vezmete klumpáč, rýč, koupíte pořádný balení mazacího přípravku na bole zad a vrhnete se do toho svýma rukama. Dejte vědět a nezbývá, než vám poděkovat a u dalšího videa se těším na shledanou. Mějte se hezky.